Krásný den, je tady další expres Pardubického kraje, s ním se půjdeme podívat třeba na koleje, ale také do lesa. Startujeme. Pardubický kraj udělal další významný krok k dopravní obslužnosti regionu. Na železnicích v kraji tak bude možná jezdit i soukromý dopravce. To by mohlo přinést zkvalitnění dopravy pro cestující. Hejtmanství vede už několik měsíců předběžné konzultace k výběru dopravce na regionální železnici po roce 2019. To je termín, kdy skončí stávající smlouva s Českými dráhami. Kraj tak jedná se všemi dopravci, kteří o provoz na zdejších tratích projevili zájem. Mezi nimi je i společnost Leo Express. Leo Express dal nabídku na trať Ústí nad Orlicí, Chocaň Ústí nad Orlicí, Lichkov. Pardubický kraj tak chce zahájit konkrétní jednání o uzavření smlouvy právě na tyto dvě tratě. A teď to budeme vyhodnocovat a uvidíme, k čeho se dopracujeme, jestli dáme možnost i druhému dopravci, anebo to bude jenom jeden dopravce. Jelikož využívám vlaky, tak jsem rád. Bude větší výběr. Asi dobrý, no. Když to bude rychlejší, tak to bude dobrý. Pokud na regionální tratě vstoupí soukromý dopravce, veřejnost tak bude mít podle kraje možnost porovnat služby, které jednotliví dopravci nabízí. V případě spolupráce s Leo Expressem by také byla možnost přímého spojení regionu s Polskou Wrocławí, kam momentálně neexistuje žádné přímé spojení. Hejtman Pardubického kraje Martin Netolický a radní pro oblast sociálních věcí Pavel Šotola jednali se starostou Poličky a poslancem Jaroslavem Martinu o problematice dětského domova Polička. Ze setkání vzešlo to, že kraj získá za velmi dobrých podmínek nové bytové jednotky právě pro tento dětský domov a město zase prostor pro další rozvojové aktivity, včetně stavby bytů. V Ohrazenicích kraj zateplí i depozitáře ve dvou původně školských budovách. Jedná se o starší budovy, které využívá Východočeská galerie a krajská knihovna v Pardubicích. Potřeba bude co nejdříve upravit střechy a obodové pláště, namontovat nová okna, vyměnit kanalizační přípojky a celý areál odvlhčit. Celá akce přijde na 15 milionů korun. Léčebna dlouhodobě nemocných v Hrbitví bude bezpečnější. Před nebezpečím požáru ji má ochránit a umožnit případnou bezpečnou evakuaci klientů nový projekt. Radní Pardubického kraje už schválili další etapu výstavby v této krajské příspěvkové organizaci. Kraj chce získat norské prostředky na podporu studentské výměny. O této možnosti jednali zástupci Pardubického kraje a škol se svými norskými protějšky. V rámci vyhlášené výzvy je možné na výměnu studentů, pořádání seminářů a vzdělávání získat téměř 1 milion 300 tisíc korun. Jednou ze zdravotnických priorit Pardubického kraje pro nejbližší roky je kromě výstavby centrálních příjmů v Pardubické a Orlicko-Ústecké nemocnici také stavba zcela nové moderní budovy nemocnice v Moravské Třebové. Celkově by měla moderní nemocnice včetně investice do lékařských technologií, vozovek nebo chodníků vyjít kraj na necelých 200 milionů korun bez DPH. O tom, jak kraj postupuje v opatřeních týkajících se sucha, jsem tady už mluvil a s touhle problematikou souvisí také boj s kůrovcem. My jsme zjišťovali, jakou strategii hejtmanství zvolilo. Pardubický kraj naštěstí patří mezi ty, které nejsou zasaženy kalamitním stavem. Oproti loňskému roku se ale situace výrazně zhoršila. V našem kraji došlo ke zvýšenému výskytu oproti loňskému roku, třeba i pro trojnásobný výskyt kůrovce, čili nelze to brát na lehkou váhu. Pardubický kraj má v plánu jednat s ministrem zemědělství o dotačním programu, který připravil. Ten by měl pomoci většímu zasakování vody v lesním hospodářství, což je úplná priorita v léčbě kůrovcové kalamity. Na takovej dotační titul je nutná notifikace Bruselu. Většina lesů spadá pod správu Lesů České republiky. Pardubický kraj vydal několik informačních zpráv, které jsou určeny soukromým vlastníkům a naleznete je na webových stránkách kraje. Tolik 37. expres Pardubického kraje v letošním roce. Zachovejte nám přízeň a za týden na viděnou.